Kdo je ten nejvíc prohnilý z těch postav, uh, které se tam vyskytují? Hejte, já si myslím, že tím, jako, jakým způsobem tady převalcoval tu moc, normální, jako, pardon, převálcoval tu demokracii, tak si myslím, že Andrej Babiš. Hmm. Jednoznačně, protože ta síla těch věcí veřejných nebo těch modrých kmotrů je malá, jako v porovnání s tím, co tady dokázal udělat Andrej Babiš.